A naši borci jsou na tuto lanku opravdu nažaveni a nic jiného než pódiové umístění neberou. V základní skupině budou našimi soupeři MyCorp, Authority Gaming a tým Esuba GP. Na tyto soupeře jsem se zeptal našeho hlavního kapitána týmu Gladyho. Tak, vašimi soupeři v základní skupině budou tým MyCorp, Authority Gaming a Esuba GP. Jsi spokojený s rozhlasováním této skupiny? Tak určitě jsme spokojeni s rozhlasováním skupiny, byli jsme zhlasováni jako favoriti turnaje a celé skupiny, takže určitě neměl by problém. Pojďme se celkově na ten turnaj. Jsou tady TCM Gaming, který budou namlsaný z úspěchu na Insomni, takže co si ty o nich sám myslíš? Tak určitě podávají teď skvělé výkony, mají natrénováno, ale nebudeme si určitě bát a půjdeme proti ním rázně zakročit. A koho by si považoval dál za černého koně turnaje? Myslíš, že se dá počítat s Erines a i Snowfight? Já myslím, že Erines podávají pořád stabilní výkony a určitě nesklamou. A to sami Neofight, ti zase můžou překvapit spíš. A na poslední chvíli, dá se říct, tu objevuje i Sexazův mix, který je složen převážně části z hráčů Esuby. Co ty si o tomhle týmu myslíš? Tak je to spíš takový for fun mix, což jakoby nebudeme brát až tak zřetel. Jsou tam lepší hráči, ale tak uvidíme, jak zahrajou celkově. A kam ty je typuješ? Myslíš, že jako v pohodě postoupí přes základní skupinu a i v playoff pozlobí, nebo spíš pohořej? Já si myslím, že ve skupině asi problém nebudou mít, buď z prvního nebo z druhého místa určitě. A v playoff to se uvidí, proti komu budou, ale asi takový čtvrtý, pátý místo určitě by měli mít. A jak ty si představuješ základní skupinu? Berete ji jako jen tak na rozehrání, nebo už ji vezmete trochu vážněji, abyste nepodcenili svý soupeře? Tak uvidíme, asi nejsilnějším soupeře bude ve skupině pro nás AG, ty asi zahrajeme normálně a pak se uvidí podle situace. Díky, takže hodně štěstí. Tak, všechny zápasy základní skupiny máme za sebou, já tady mám naše dva hráče, Blade'a a Gladyho. A první otázka bude mířit na první zápas MyCorp, který byl do 15. kola celkem vyrovnaný. Potom jste to konečně zlomili, tak co jste si říkali v průběhu zápasu? Tak říkali jsme si, že bychom měli trošičku začít, protože to bylo začátku slabý, ale asi bych řekl, že to bylo trošku, že jsme se nerozehráli na začátku a byl to první zápas. Ale myslím si, že jak jsme šli zátah, tak se to potom v tom 15. kole, řekněme, zlomilo a už nám vůbec nestíhali. A jaký je na to tvůj názor, Gladi? Tak můj názor je takový, že bohužel první zápasy jsou vždycky takový trošku slabší, ale myslím si, že MyCorp taky zahráli docela slušně, takže byl to dobrý výkon od nich. Zápas byl přerušen kvůli problému se serverem, který byl následně restartován. Hrálo se na tom opravdu tak špatně? Bylo to strašný, nedalo se vůbec nějak hrát. Bylo to prostě děs. Já jsem tam viděl jednu situaci, kdy tam Nater trefil svého protihráče, ale asi tak vteřinu trvalo, než se vůbec objevilo, že ho zabil teda. Tak určitě. Ten server opravdu byl hodně špatný, ale naštěstí admin rychle přišel a mě to vyřešilo, takže po pár kolech se to vyřešilo, bylo to v pohodě. Oproti tomu druhý zápas proti Authority Gaming jste začali docela s drtivým náskokem, kdy jste vedli 5-0. Ale potom to soupeř trochu stáhnul, až po půlce mapy to vlastně skončilo 8-4. Čím to bylo? Polevili jste, nebyli jste trochu uspokojený tou hrou a nechali jste trošku dát svýho soupeře, nebo v tom byly nějaký jiný problémy? Tak určitě jsme to podcenili za stavu 10-4. Už jsme si řekli, že prostě to máme v kapse, tak jsme polevili, dělali jsme si, co chtěli a nevyplatilo se, ale ke konci jsme to zvládli, aspoň na těch 12-12. Stalo se. Si trošku mě předběhl, protože i začátek té druhé poloviny už byl takový lepší a vy jste se tam dostali do vedení o 6 bodů, mám dojem, takže už to vypadalo, že tam jako sítíte ten 13. bod, ale nakonec se to nepovedlo, skončilo to 12-12. A co k tomu říct, no, bohužel asi jsme to úplně podcenili a nedat takový situace, který my jsme dali asi, nevím, 6x, 7x, 2x5, kdy to zbytečně hantíme, tak to se nedá vyhrát zápas, takže jednoznačně náš zápas, který jsme měli vyhrát a nevyhráli.
Proti tomu poslední zápas už proti Esubě GP týmu byl už taky celkem odpočinkovej, byl tam rozdíl 10 bodů. S čím jste šli do tohle zápasu? Tak šli jsme tam hlavně s tím, že potřebujeme co nejvíc bodů, aby jsme si pojistili to první místo, protože postupovat z druhého by taky nemusel být moc dobrý do prvního kola playoff, takže jsme potřebovali co nejvíc bodů a urvat to tak, aby jsme šli z prvního místa. Tak nakonec jste ten poslední zápas zvládli celkem lehce. S čím jste do playoff? Koho byste chtěli tak potkat? Tak to je jak těžký říct. Musíme prostě porazit kohokoliv, když chceme vyhrát. Uvidíme, co nám štěstěna přinese a koho budeme se porazit, nebo koho neporazíme, uvidíme. A jak na to koukáš ty, Blade, co ty očekáváš od playoff? Tak já doufám, že se chytneme, nebudeme dělat takový s proměnutím blbostí, co jsme teďka dělali v těch zápasech za Authority a trošku budeme hrát líp, aby jsme nestráceli zbytečné body, které by nás potom mohly stát zápas. Takže od toho očekávám určitě to, že to budeme hrát mnohem líp, než jsme hráli doteď. Super, díky. Máme za sebou všechny zápasy, kromě finále, teda, kterého se neúčastníme. MSI, Grunek, Skladu T4 LAN. A mě nezbývá nic jiného, než pogratulovat našemu týmu k zisku třetího místa. A zeptám se vás, jak jste s tímhle umístěním spokojení. No, tak já moc osobně s tímto umístěním spokojený nejsem. Já jsem očekával teda spíš první nebo aspoň druhý místo. No. No, nepovedl se nám zápas Refuse, no, toto rozhodlo. No. Tak, vzhledem k tomu, že jsme teď poslední týden nebo dva byli v menší inaktivitě, tak se ani tomu třetímu místu nedivím. A já bych to řekl tak, že spíš bedna dobrá. Bede, ty jsi to tam docela dost prožíval, hlavně neúspěchy v základní skupině proti AGčkům, tak jak jsi spokojený ty? Asi to moc slavný nebude, co? Tak rozhodně jsem nechtěl třetí místo, takže spokojený nejsem. Aspoň, že v tom třetí místo jsme AGčkám ukázali, že měli prostě halus ve skupině a vrátili jsme jim to. Tak pojďme se trošku podívat na ty zápasy v playoff. První zápas byl proti Gunrunners a ten byl docela jako jednoznačný. Tak tam jsem si upřímně nepřipouštěl ani to, že bychom nějak zaváhali. Šli jsme do toho s tím, že musíme vyhrát. A ani jsme neposlednili, když jsme se to naplno a to se potvrdilo. Nedělali nám žádné překážky. Pohodový zápas. Tak pojďme se podívat spíš na ten prohraný zápas s Erines. To byli opravdu tak lepší než vy, nebo čemu to přisuzuje, že vás tak porazili? Tak dneska si zahráli lépe, očividně. Chodili nám přes mid, věděli jsme, že tam budou chodit, ale nedokázali jsme tomu zabránit. Vyústilo to až v naši prohru. Snad příště se poučíme. Vy jste první polovinu mapy zahráli celkem vyrovnaně. Čekali jste, že potom to bude tak jednoznačný ten zápas? No tak já jsem teda upřímně čekal, že to nějak obrátíme spíš a ten def nějak zahrajeme a většinou se nám to takhle vždycky vycházelo, že jsme ten def obraceli proti třeba Esubě na minulých lankách, že jsme to vždycky nějak vyhráli, no. Teď to prostě nevyšlo, no. No. Celý to playoff se vlastně hrálo na jednu vítěznou mapu. Co myslíš ty, Jany, kdybyste hráli proti Erines Best of Three? Dokázali byste to otočit, ten zápas? Tak možná všechno, no. Jako asi rozhodl ten crash a špatná volba mapy, co víc tomu. Kdyby se hrál BO3, tak možná je na tom strajku urveme, ale kdo ví, no. Spíš se pojďme pojít na ten poslední zápas proti Authority Gaming. První půlka toho zápasu se zdála docela vyrovnaná. Co jste, porazili jste 7-5 proti prvnímu zápasu, kdy jste dokázali na stejné mapě vyhrát 8-4. Jaká byla nálada mezi váma?
Tak nálada už to, jak je to zápas o třetí místo, tak ta nálada není tak dobrá, jak když se vyhrává, jde se až do finále, takže ta nálada zase nebyla úplně nejlepší, ale určitě jsme nechtěli prohrát, takže jsme do toho dali všechno a šli to s tím, že chceme zase vyhrát. Nic jiného jsme nebrali. Ta druhá polovina už se vám vyvedla docela slušně, víc než slušně, protože už AGčka si nedali ani bod, vy jste jich udělali 8 v řadě. Tak vlastně pak už spokojenost, nebo prostě už jste byli tak rozjetý, že už vám to bylo úplně jedno a jenom jste je stříleli? Tak asi jsme už byli tak trochu rozjetý, ale hlavně to bylo o tom, že jste si řekli po tom prvním zápase, co jste si hráli, jak to chodili, oni to vůbec neměnili, chodili furt jedno a to stejný, takže nám to docela usnadnili, nemuseli jsme se vůbec přizpůsobovat a ničím nás potom už překvapili. Řekli jsme si přesně, co hrajou a tak to taky hráli a řekli jsme si, jak na to a už to šlo v pohodě.